Takže čus lidi, vítejte u nového videa, vítám vás tady Sir a Tim. A dneska budeme hrát World of Tanks. Kamo yes. Konečně po dlouhé době budeme hrát World of Tanks a jak to už si mohli slyšet, nebo klidně i se slyšet videa. A různé věci ještě budu natáčet. Klidně i třeba jak jezdím na trailery budu natáčet a takový prostě jo. No a my si dneska zahrajeme s tankem SU5, T28 a PT7, jo. To všechny tanky, s kterými se dneska zahrajeme. Takže rovnou začneme od PT7. Tak. Já mačknu tlačítko bitvy. Tak, už jsme na nějaký mapě, toto je zrovna tato mapa, jestli znáte, tak je z Vídně a pozná se to podle toho, jak tam teďka mířím tam dozadu na tam takovou tu velkou věž, tak tam teďka je akvárko a dřív to byl vojenský objekt, takže toto je vlastně teďka z Vídně mapa a tady tu mapu mám celkem rád, jako dá se na ní celkem dobře hrát, ale je tady strašně málo schovat, buď prostě je tady obrovská louka prostě, kde se prostě nemáte šanci nikde schovat, jde tak někde v keři, ale to je vám úplně k prdu, takže prostě hold, musíte jít do toho města, no, někdy, ale já radši udělám tady tohleto, že takhle se otočím malinko, jo, hezky driftíky. A rovnou mi tady nějaký pes tady píše, že mám ustupovat, ale na to vám já kašlu, já mám tady jedu kudyma chci. Tak, jedem dál. Jdeme to Yes! Škoda, jsem ho mohl zabít. Teda. Ten škodnic. Tank neškodně, no. Tak, hezky tady driftíky si jedu. Já tady zkusím jen tak jako ze strany vypálit dvě, pak už na to kašlu. Hele, ale já asi radši jedu fakt tady tudyma sem. Tady vidím, co to je za tank, to je 28Ečko. Ne, hezký celkem, OK. No jinak já teda pojedu tady tudyma. A zkusím nějak co tady jako neškodnit, abych se neškodnil sám jako sebe. A tady dozadu pojedu a ještě k tomu tak zkusím si vyjet na tady tu rampu, že vidím, že tam taky nějaký tanky jako hezky čouhají, tak proč bych to neměl udělat já, že jo? Tady kolem něho tady otočím takhle. Jinak teda pojedu semka, tady takhle sem, nějak se budu pokusit. Tady to zkusíme. Hej, kam čuha? Tady je jeden. Jau. No. Nějak se předem omlouvám, že tady mám ruštinu, ale já vždycky podle toho, jaký mám, tak podle toho mě to mluví, takže já když mám třeba anglický tank, tak mě to mluví anglicky. A když mám třeba prostě polský tank, tak mi to mluví polsky, když francouzský, tak francouzsky, asi chápete, že jo, teď jak to myslím. A jak vidím, tak to vyhráváme, ale jako toto nechápu. My tady počkej, já si zmačknu alt, ať to vidím líp. Aha. My sice vyhráváme v tancích, že jsme je přestříleli, ale máme minus. Máme minus HPček, takže jako kdyby prohráváme. Takže nás vlastně postupně všichni nahejtujou a pak... Hele, BT7, au, ice. Aha, to není BT7, to je T28. Au. Bum, nemá šanci, vole. Yes, unistožil jsem tank, kámo. Jako.
A tady ten tank se jako hodně vykukuje teda, no. Tady je C28. A vlastně tady je Matilda. Ale na to si možná troufat ani nechci, protože Matilda je jako fakt hodně agresivní tank, hodně otravný a agresivní tank, kámo. Prostě ten nechcete nikdy zažít v boji, prostě reálným, prostě Matilda je úplnej... Matilda je prostě strašný tank. Ale... jako prostě dá se využít na dobrý farmení kreditů. Jinak, no. A... zkusím rychle jet semka. Přece jen to zkusím s tou Matil... A už ho postřelil teda. Nebo pardon, teda zneškodnil. A rovnou, jo. Tak já odsud jdu pryč, protože já nechci být postřelen. No spíš zneškodněn už na to, kolik mám HPček. Takže můžeme jet rovnou někam třeba za tady těma tankama, protože tyhle jsou někdy i dobrý celkem. A... hele, zdá se mi to, nebo tam padají sloupy? Počkej, já se podívám. Jo, ne, nepadají tady sloupy, takže nic, dobrý. A... trošku jsem to tady Němcům zničil, pardon. Jinak to dá. No, dobrý. Můžeme jet tady někam. A asi bych začal obsazovat pozici, jinak jen asi nerozprovokujeme vůbec, takže asi doporučuji tady to. Tady trošku zničíme, jo. OK, my jsme rychlejší, kámo, ještě 15, 14 sekund, kámo, 13 sekund. Kámo, my jsme hodně blízko k výhře, kámo. Já jsem unis toho žil jeden tank, jo. Tady skoro každý unis toho žil jeden tank, akorát někdo tady unis toho žil dva, kámo. Jenom jeden člověk tady unis toho žil dva tanky, kámo. Yes, kámo, vyhráli jsme! Vyhráli jsme! No, tak jsme to vyhráli. A jinak teda... jenom teďka, když tak si to přeskočte to video o asi tak 10 vteřin. Já to tady dám jenom, že potřebná zpráva, ať se tady lidi podívají. Jak to se nějak chlubit jinak mimochodem, jo. A když tak si to video stopněte a... tak, už jsme na mý celkem dost oblíbený mapě. A tady jako tuhletu mapu mám fakt jako rád, protože jsem na ní hrál prostě non-stop. Když jsem měl první a druhý level, nebo i třetí klidně. Protože tato mapa je celkem dost malá, ale má tady dost schovek, kde se dá jako schovat a krýt a vlastně tady je celkem i velká šance jako vždycky na výhru. Protože ne, že tady hrajou vždycky skoro nejlepší hráči, jako to nemůžu zase posuzovat jako kde je tady nejlepší, já to jako nepoznám, ale jako prostě chápete, že jo, jak to myslím. Tady jsem měl taky T28, ale ona má to delší a horší tělo. Jak vidím, tak se tady rve s Němcem, já to radši nebudu komentovat, protože to fakt někdy bývá jako o žlutý dolar, což já stejně dostat nemůžu, protože co? Já ještě nemám spoplatněný to, abych mohl dostat peníze za YouTube, takže ještě to máte dobrý. Tak. Vy tudy projedu a ještě si to zkusím tady tudyma někde, nebo já nevím, kudy bych mohl jet. Tady je PT7, ale na to já pěkně to prdím. To je takový krásný tančisko. Do prčic. Už to někdo vzal za mě. Nevadí, nevadí. Tady je medium, to je 6 medium. To je fakt dobrý tank, ty kámo. Kámo, nechte mi tady prosím něco, kámo. Já potřebuju aspoň trošku, kámo, HPček, ať trošku kreditů si tady vydělám, jo. Takže prostě, víte, tak. Dáme si tempomat. Mě to nebaví. Tady jedou další tanky. Hele, ale vzduchostřelecký tu tady není. To je škoda. Hele, a tady je, ten je dobře dosažitelný, kámo. Ten je sakra dobrý tank, prostě. Na zničení. Akorát.
Kámo. Nechte mi to tady něco. Říkám. Tady se jich nahromadilo. No jo. Jak jsem říkal na začátku hry, tady je to lehký prostě vyhrát tu bitvu. Rovnou to můžeme zkusit jít semka. Yes. Jen 3. Jau. Tak jsme to vyhráli, yes! A já jsem zabil jeden tank, juchu! Tak, já zase tady dám podrobnou zprávu. Když tak si to video stopněte, já zase půjdu zpátky. A zase půjdu tady sem. Tak, teďka si zahrajeme s SU5, pak se s váma loučím. Tak, už jsme tady na nějaký mapě. Tady tu mapu dobře znám. Mám ji celkem mají rád, jako dá se dobře využít. Je tady dost chovek, akorát tady nemám rád prostě tu louku, radši jezdím vždycky do toho města. Ale s tím tankem musím bohužel prostě jít někam tady do Prčic, někam prostě úplně mimo, abych mohl sestřelit i další, jako a jako prostě znáte, vysokozdušný tank prostě střílí takhle, počkám se, až to nabijem, střílí prostě takhle do výšky a prostě nikam to dopadne, jo, prostě takže. A kdyby to dopadlo a měl bych takový štěstí, že to nikoho tak trošku jako zneškodní, tak bych měl veliký štěstí, kámo, a to by bylo něco, abych si musel dát Sasku, kámo. Tady už je rovnou Churchill, jak vidím, tak se koukneme na Churchilla a zkusíme to. Škoda. Ten tady stojí za keřem, kámo. OK. Teď tak jako tady můžou stát jako. Kámo, to? Jau. Au, nech mě, kámo. Jau. Tak to bylo rychlý. OK. To vidíte, no, prostě se semka dostanou a je to v Prčicích, jo. Takže já rovnou dám tohleto, protože to nikoho nezajímá. A rovnou se s váma loučím. Čau, dejte odběr a like a těšte se na další video, kámo. Koukněte se, posílejte to kamarádům, kámo. A já, kámo, potřebuji odběr, jo, jinak. Jo. Takže dejte mi odběr, jo, tak čau.